ty si nevybereš, tak jdem na to. Počkej, takže Angel Landing, Zion Canyon. Zion, ne Canyon. Tak když se máš čeho držet, hlavně no. Myslím si, že to bude horší, ale... My spíš jsme neměli pustit. Za deště ani prd. Fakt bych tady nechtěl být za deště. Ten písek na tom. To určitě. Já vím, že si moc nevybereš, ale... Peco, toto mě mrzí, tady nám padají minuty. Jedno jak druhou, vyházet je. Já přemýšlel, jestli bych to tady vzal vrchem, jestli to nebude rychlejší. A tady už je, myslím, to je takový jednodušší, tak tady je předběhneme. Jo? Připrav se na... Jo, podržať. Excuse me, ladies, can I go through? Thank you. Já jsem si jistý, jestli
tohle je nejlepší cesta, všechny ty holky do záma. To jsme měli obejít. There may be better ways around here. It's more easy probably. We have to go down. It's not here. Hey, go around this stop. Hey, ladies. Here is the way.